Dobrý den, vážení deváťáci. Dovolte mi, abych vás dnes přivítal při natáčení videa z trošku těžších slovních úloh. Úloh, které budeme řešit soustavou rovnic. V prvním cvičení je následující zadání. V internátu je ve 48 pokojích ubytováno celkem 173 žáků. Některé pokoje jsou třílůžkové, některé čtyřlůžkové. Určete, kolik pokojů je kterých, je-li internát plně obsazen. To znamená, my si s výhodou do zápisu dáme hned tu první situaci, ony údaje celkové. Tedy celkem je tam 48 pokojů, kde celkem spí 173 žáků. Nyní máme dva druhy pokojů, třílůžkových a čtyřlůžkových. Takže tři pomlčka lůž a čtyřlůžkové. Tak, prosím pěkně, my nevíme, kolik těch pokojů na začátku je, takže máme x pokojů, x těch místností, kde máme tři postele a y místností pokojů, kde máme ty čtyři ubytované studenty. Co nás potká, a nebude to žádná veliká potíž, je situace, že pokud jsme si stanovili dvě neznámé, budeme muset mít dvě rovnice. Tu druhou rovnici vymyslíme následujícím způsobem. Vymyslím si, kdybychom měli ty třílůžkové pokoje třeba po 7 místností, tak počet těch žáků spočítáme 7 pokojů krát 3 postele, bylo by jich tam 21. Jinými slovy, počet pokojů násobím-li počtem postelí, dostanu 3 krát x, dostanu celkem, kolik žáků spí na těch třílůžkových pokojích. A podobně, pronásobím-li počet pokojů y s typem čtyřlůžkového pokoje, tedy 4 krát y žáků, dostanu, kolik spí žáků na těch čtyřlůžkových pokojích. A tady, prosím pěkně, si dovolím dát do bublin první rovnici soustavy a tadyhle druhou rovnici soustavy. Pojďme na to. X plus y rovná se 48 a 3x plus 4y rovná se 173. A jak jsme se při řešení soustav rovnic učili, vy zde můžete použít metodu sčítací nebo metodu dosazovací. Mně se líbí metoda sčítací, takže zařídím při násobení první rovnice minus trojkou fakt, aby vypadlo x. Tedy dostaneme minus 3x minus 3y rovná se minus 3 x 40 je 120, 3 x 8 24, 144. Druhou rovnici soustavy opíšeme a získáváme kýžený výsledek. Y, jedno jediné y zůstane, se rovná, tady máme jakou situaci, od 144 do 150 zbývá 6, přes 150 do 173 zbývá 23 a 6, 29. 29 pokojů mám takzvaně čtyřlůžkových. Ano? No a snadno z té jednodušší první rovnice soustavy dopočítám druhý typ pokojů, tedy x. X plus 29 rovná se 48. X rovná se 48 minus 29. X rovná se 9 a kolik je 18 a 1? A 9, pardon, 1 a 2 jsou 3, 3 a kolik jsou 4? A 1 jsou 4. Takže prosím pěkně, my bychom dali do odpovědi následné.
Na internátu je 3 lůžkových pokojů 19 a 4 lůžkových 29. Pojďme na druhou slovní úlohu ve cvičení 2. Velice podobná. Denní produkce mléka 630 litrů. Můžeme rovnou psát. Celkem máme 630 litrů mléka. Byla slita celkem do 22 konví. Tedy celkem máme 22 konví. Některé byly po 25 litrech, jiné po 35 litrech. Kolik bylo kterých konví? Takže máme opět 2 druhy konví, tedy po 25 litrech a po 35 litrech. Říkám to dobře? Ano. Já samozřejmě ze začátku opět nevím, kolik je kterých konví, proto si s výhodou označím počet toho prvního typu konví x kusů, můžu napsat kusy nebo konve, a toho druhého množství konví bude y kusů. A opět, pokud bych ty konve na 25 litrů měl třeba 2, tak byste mi s výhodou řekli, že to množství mléka vypočítám tak, že ony 2 konve vynásobím množstvím nebo kubaturou té jedné konve, tedy 2x25. Ale my nemáme 2, ale máme x. Proto množství mléka v prvním typu konvy vypočítám jako 25 krát x litrů. Velmi podobně druhý typ, 35 v jedné konvy krát počet konví 35 krát y. A opět zde můžeme dát do brambory 2 rovnice soustavy. Můžeme klidně tuhle tu napsat jako první, tu vlevo, tedy celkové množství mléka rovná se v první rovnici a celkové množství těch nádob rovná se připsáním druhé rovnice soustavy. Tady bychom si mohli s výhodou osvěžit dosazovací metodu. Přeci jenom při té sčítací metodě krát minus 25 nebo krát minus 35 by nás to nahnalo do velkých čísel, i když jsme si dovolili kalkulačky interně, ale já tady počítám bez kalkulačky, takže osvěžíme si onu dosazovací metodu, kdy já z první rovnice vyjádřím x. Ano, to se jmenuje takto. A já za to x dosadím do první rovnice soustavy. Jasně musíme do první, protože s tou druhou rovnicí jsme pracovali, do první dosazujeme. A tudíž dostaneme 25 krát závorka. Místo x píšu onu závorku a dopíšu první rovnici soustavy. Ano? Závorku samozřejmě roznásobím, to znamená, já dám 2x, rozdělím si to na 20 a 2. 2x 25 je 50, 20x 25 je tudíž 500, 2x 25 je 50, tedy 550. 550 minus 25y plus 35y rovná se 630. Zde y dostaneme 10y se rovná 630 minus 550. Tak a dostáváme kýžený moment, sem ho někam namáčkneme. 550 do 630 nám zbývá 50 a 30, 80 a po vydělení celé rovnice 10 dostaneme, že typ konví po 35 litrech je v počtu 8 kusů. Snadno opět dopočítáme první typ konví, takže si půjčím druhou rovnici soustavy a píši x plus 8 rovná se 22, x rovná se 22 minus 8, akorát se nám to vejde. No a tady máme nějakých 14 kusů konví.
A naše odpověď by zněla, konví po 25 litrech, tedy x-ových, je 14 kusů a konví po 35 litrech je kusů 8. Tak já pevně věřím, že tyto dvě slovní úlohy vám pomohou nalézt schůdnější cestu při řešení slovních úloh na soustavu rovnic. Děkuji za pozornost.